jak si rozdělili umístění. To se právě dozvíme. So we start with the sixth place. And couple representing the Czech Republic. So couple number 13. Tadáš Krása and Anastasia Žirovská. Gratulujeme městečku šestému. S gratulacím přichází paní Elizabeta Suková jako zástupce organizátora dnešní soutěže. The fifth place, couple number 17, from Poland, Michal Drák, Martina Němcová. Congratulations! Páté. A netrpělivě čekáme na místo čtvrté. Na místě čtvrté máme opět pár, který reprezentuje Českou republiku. So couple number 26, No a my se dostáváme na stupně vítězů. Na tom pomyslně bronzovém bude stát pár číslo, couple number 31, Eliáš Robert Martinec, Milej Korošvary, Slovakia. Prosíme, bude k ní režii o krásnou fanfáru pro vítěze.